Myslím si taky potom asi na to video podívat. A toto video je dračí kuchyně. Já mám teda hlad, že bych nepohrdnul snad ani princeznou. Princezny jsou ale dneska chráněné. Já vím, ale nemůžeme dostat něco na zub. Tohle blbost mi doporučil brácha. To tady, od toho, co na nás teď kouká. Hej, Prosím. co? Já mám něco uvařit? Na talíř pokládej upravené potraviny, které nás pak můžeš nechat sežrát. Tedy sníst. Pardon. No tak dobře. Tak třeba uděláme i masíčko, to dáš si rádi. Chutné masíčko, to mi draci rádi. Nakrájíme. Počkej, recepty. Kapr na citronek. No kotleta. Takže maso nakrájíme na plátky a upečeme v troubě. Přidáme trochu soli a pepř. Dobře. Tak, opepříme, osolíme. Kotleta z kaší. Brambory uvaříme v hrnci a rozmixujeme. Dobře, takže brambory dáme do hrnce. A rozmixujeme. Tak. Takže teďka to dáme tady. Kotleta z kaší. Přidáme rozkrojenou okurku, takže vezmeme si okurku a to rozkrojáme. Dávají se tam se sklenicí, Tak. nebo bez? Tak. Se sklenicí raději ne, to by pak trochu křupalo. Tak, dáme. Chutná? Grandiózní, oblizujeme se až za křídly. Normálně. Já bych si dala možná ještě Dáme kotleta z 3 kaší. recepty. Teďka dáme kapr, rybu upečeme v troubě, přidáme špetku soli a pepře. Protože ryba... Ne, to ne! Rybu upečeme v troubě. Trouba. Počkej, do trouby to potřebuju. Co to nebude pálit. Kapr na citronek. Brambory nakrájíme a uvaříme v hrnci. Ne! Debil. Ne. Bude to fungovat? Jsme přece jednou udělali. Neudělali. Brambory pečený, snad jsou i málo maštený. Tak uděláme vánoční. Tak. A k Vánocům musí patřit přece správná omeleta. Čili papričky paráda, potom budeme Jo, jasně. i ze spaní. A ještě tu dáme do hrnce. Tak, pořádně pálivý, to chutná. Dáme. A ještě dáme nějaký ty okurky. Dávají se tam se sklenicí, nebo bez? No, se sklenicí raději ne, Tak. to by pak trochu křupalo. Na tím to bude chutnat. Ochutnejte si. To je kyselý. To je ale parádně pálivý. Tak ne. Já bych si dal kapr na citronek. A poslední Kotleta dáme. z kaší. Vegetariánské špagety. No ne, to ne. Smažený Jo. šampion. Houby rozkrajíme na plátky a usmažíme na pánvi. Jo. Houba rozkrajíme. Ale houby. Cože? Houby. Aha. Aby to zase nepoplet. Smažený šampion. Jo, na pánvi, dobře. No to zhousnout. Smažené šampion. Brambory nakládáme a uvaříme. Počkej, ještě to ne, to... Nejdřív musíš něco ukuchtit. Počkej, ne, to jsem začala. Bramborky, pečený. Brambory pečený, snad jsou i málo maštený. Jo, jasně. To bylo to v troubě. Smažené šampion. V hrnci. Petře, ty si ale dneska.
si dala možná ještě něco. Já si taky. Dobře. Ale jenom Tak, jestli se vám video líbilo, zanechte like, odběr a napište mi, co bych měl ještě ukuchtit tady z toho, třeba vyberte si, ale ne to, co jsem měl, tak třeba, nevím, vepřový steak s volským a tak dále, orem. tak. Jestli se vám líbilo, zanechte like, odběr a já se poroučím, čau, čus, bus, autobus.